I suppose you could say that most of my film, they are coming of age stories. Usually the protagonists are children, and it's also about relationship between children and adults who are carers, if not parents, to them. I try not to look back, but more to look forward to the next film. But I would say I see how much the films are related one to another. It pushed me to maybe try to do something different. As an audience myself, I love when I have the freedom to interpret the films, because I think then it stay much longer within me. And yes, and even to, I like to be lost in a film sometimes. It's a way to make it more mine and to, yeah, and to keep it longer with me. So this is what I'm trying to do with my films. Arvéd vypráví o českém hermetikovi a okultistovi, který za první republiky fungoval vlastně v těch kruzích významných mágů a okultistů, ale potom za druhé světové války se vlastně zapletl s nacisty a kolaboroval vlastně s nacistickým režimem. Následně po válce se zapletl ještě zase s komunistickým režimem, takže je to taková dost temná, zavrženíhodná postava, ale mě na ní zaujal hlavně ten faustovský rozměr toho, že on vlastně jako něco toužil najít, nějaký smysl života, smysl bytí, boha nebo ďábla, a toho vlastně dostalo na to střestí. Ve filmu se vyskytují různé, jako jeden magický obřád vlastně vyvolávání toho démona, tak my jsme to konzultovali s odborníkem na hermetismus a samozřejmě, že jsme nechtěli žádné temné síly vyvolat ani provokovat, takže ten celý ten obřad není doslovný a používá se tam vlastně filmová stylizace. Blíži sa nám vyvrcholenie 17. ročníka Cinematiku a posledný deň festivalu si budete môcť pozrieť nielen reprízu Trojuholníka smutku, víťaza festivalu v Cannes, ale čaká vás aj víťaz festivalu Sundance, snímka Utama. I veľmi krásne sa v tomto filme pracuje s metaforou klimatických zmien. Záverečný deň festivalu vás čaká aj svetová premiéra veľmi očakávaného slovenského filmu Piargy režisera Iva Trajkova. Ide o snímku, ktorá vás zavedie do 30. rokov minulého storočia do Banskej Štiavnice, okolia Banskej Štiavnice, a budete sledovať príbeh mladej ženy, ktorá sa dostáva do výrazných, veľmi zvláštnych vzťahových situácií so svojím blízkym okolím a hlavne rodinou Piargy. Strach v kine, ako umelá inteligencia, ho dokážem zobraziť za 20 sekúnd. Ale ty ho môžeš zažiť.